En el buzo ya estoy, Dan, boy. A teď vám to ukážu, jak to dělá profesionálně. Jste ve stylu Indočíny? Dobrý den, já jsem Franta Jožina, že mám mega funkce. Jako musíte se tělem točit takhle doleva, jako abyste to prostě... To je Franta. Trick team. Jo, to má tu a naučím vás tak čura. Já jsem teprve naučím vás šovit. Teď čura. Je. Byl nohy. Je to. Bez tí. Máte před čoubama, to je ve stylu. Rekenšeno a naučím vás nulý invazel. Když mě to líšovitá, jako slovo mi říká, ano. Tane, to je moje jméno. Vydržu bů, vole. Hahahaha.